Ahoj, já se jmenuji Žofie Eder a vítejte na výstavě Mountain Mama Take Me Home v galerii Jelení. Kurátora mi dělal Jiří Kovanda. Výstava se skládá ze dvou částí. Jedna je vlastně má diplomová práce, která byla nazvána Materiál, proces, změna a pomíjivost. A Jiří Kovanda mi zároveň vedl, protože jsem ho oslovila, aby mi také dělal kurátora. A druhá část výstavy se skládá z celku nebo z takového cyklu obrazů, které jsem vlastně dělala v poslední době. Co se týče té instalace, tak jsem chtěla, aby byla spíše maximalistická než minimalistická. Chtěla jsem ten prostor pojmout maximálně, takže jsem pracovala i s podlahou, se zavěšením třeba do stropu, nebo jsem obrazy umisťovala jak na zem, tak do prostoru, tak i nahoru. Poza jednoho objektu můžete slyšet produkci Alexe Reichmana a mě, což byla společná práce. Je to vlastně taková jako ambientní, vokální skladba, která doprovází celou tu instalaci a má navodit jakousi jako sakrální atmosféru, která mi připomíná to odcházení a tu smrt, protože to je něco, s čím se člověk jako v tom životě setká, ať už chce nebo ne. A každý už to, nebo asi skoro každý už to někdy zažil nebo to zažije. A ta skladba vystihuje ten moment, kdy já jsem toho byla součástí nebo svědkem. Ten název Mountain Mama Take Me Home jsem převzala z jedné mé oblíbené skladby a vlastně odkazuje k tomu k matce hoře a ptám se jí v podstatě, nebo jí říkám, aby mě vzala domů a obsahy těch obrazů jsou často o tom, týkají se vlastně smrti, pomíjivosti a tu pomíjivost já jsem nějakým způsobem zpracovala i v té diplomové práci a dotýká se vlastně i těch posledních obrazů a nechtěla jsem to vlastně vyjadřovat nějakým konvenčním způsobem. Vlastně jsem se to snažila spíš udělat barevný a vlastně mnohem víc si pohrát třeba i s materiálem nebo s plochou. Takže jednotlivý záběry jsou buď nahory nebo na pohledy hor ze zhora a ta otázka té smrti pro mě je hrozně důležitý, vlastně kam se to vědomí dostává, co je zatím, protože tuhle otázku si vlastně pokládáme celý život, co bude potom, až tady nebudeme a snažím se to vědomí nějakým způsobem rozprostřít do všech stran a rozhodit ho do různých kompozic a je to vlastně moje nějaká jako definice toho vědomí a toho, kam až se můžeme dostat. Snažím se to představit si spíš nějakým poetičtějším způsobem nebo barevnějším způsobem, než to, že je smrt a za ní prostě není nic. Ve své práci spojí více technik, ať už je to olejomalba nebo malba akrylem nebo spreje, tak zároveň také spousta objektů, které tady v instalaci jsou vyrobeny pomocí laseru a šablon, které jsem si předtím vytvořila a postupně se snažím jednotlivé prvky a jednotlivé textury a způsoby práce nějakým způsobem spojovat a vytvářet z nich tady nějaké jako kompozice. Já se v těch obrazech snažím hledat jak dynamiku, tak nějakou harmonii a snažím se to spojovat dohromady a třeba u těchto obrazů jsem používala víc technik, jako je spray nebo akrylová malba nebo olejový pastel a ty jednotlivé výřezy jsem si připravovala už předtím v počítači a vycházely z mikroskopických fotek, jsou to vlastně různé fragmenty, fraktály, různé fragmenty z přírody a z přírodních struktur, které potom následně edituji v tom softwaru a to je vlastně ten zdroj té přírody, která je úplně transformovaná a vlastně se pak ve finále ta samotná příroda úplně z toho vytrácí. A jsou orientovaný na střed, protože v tom jakoby cítím tu dynamiku a tu dynamiku toho vědomí, který je vlastně nekonečný nějakým způsobem.